Podíváme se na fenomén železnice, tabulky a cedulky. Ukážeme vám Rakušanku, tedy legendární ozubnicovou lokomotivu po opravě. A v rubrice Úžasné návraty se přesuneme do roku 1983 na zkušební okruh Výzkumného ústavu železničního. Vítejte u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Už 8 let vám přinášíme různé úhly pohledu na železnici. Například na malovanou železnici, líbí se vám? Nebo na vyšívanou, to byl unikát. A když je nostalgická železnice, tak nám srdce jenom zaplesá. Ovšem nesmíme opomenout ani modelovou železnici. A za jednou takovou modelovou novinkou jsme se vydali do Vídně. Tak se pojďme podívat na rakouský klon Českého království železnic. Dělá se vám trochu šoufl z té výšky a z toho točení se na kolotoči? Jsme ve vyhlášeném rakouském zábavním parku Prátr a jak už jsme v úvodu tohoto pořadu prozradili, vyrazili jsme na toto turisticky oblíbené místo za vlaky. Vlastně za modely reálných vlaků a reálných staveb do Rakouského království železnic. Líbí se vám to? Nejdříve se ale časově přesuňme do 31. října roku 2019, kdy byla za účasti vzácných hostů přestřižením pásky zahájena stavba. 3, 2, 1, start. Za pouhých 9 měsíců dělníci a modeláři ohlásili hotovo a my byli s kamerou u toho, když se dvoupatrový magnet pro příznivce železnice na začátku srpna otevíral. Dnes se v Prátru děje něco zcela výjimečného. Slavnostní otevření nové atrakce. Pamatuji si na 31. říjen loňského roku, kdy začaly první práce a přestože přišla koronakrize, s krátkým zpožděním se podařilo vybudovat něco skvělého. Prátr nás neustále překvapuje novými atrakcemi, což je pro Vídeň velmi důležité. Chtěla bych srdečně pozdravit a přivítat krále a popřát projektu Království železnic vše nejlepší a hodně návštěvníků. Vážení hosté, je mi ctí vás zde všechny srdečně přivítat a mám tu čest a povinnost vás provést královstvím. Než tak učiním, poprosím vzácné hosty o přestřižení slavnostní pásky. Bitte jetzt. Nacházíme se v Prátru, Vídeň, Rakousko, to znamená u Království železnic, tedy Königreichen Eisenbahnen, které vlastně navazuje primárně na naše království pražské, které se nachází na Andělu. Čili dneska jsme slavnostně otevřeli první etapou kolejiště, což je Vídeň a částečně Dolní Rakousko. Je to v podstatě systémově velmi podobné tomu našemu pražskému království, i když kvalitativně kousek výše. To znamená rozměry H0, domečky, dominanty, těch je tady o něco více, to znamená, nachází se tady dneska v té první etapě přes 70 dominant a téměř 200 domečků. Obyvatel, kteří obývají naši první etapu, těch je tady dneska, jestli si dobře pamatuju, přes 13 000 a v současné chvíli se nám tady prohání 90 vlaků a 50 aut, nicméně projekt po dokončení další etapy počítá s tím, že skrz projekt Vídně bude projíždět dokonce až 400 vlakových souprav a několik set autíček. Nacházíme se v našem řídícím stanovišti, to znamená ve líně celého provozu. V podstatě obdobně jako v Praze používáme v podstatě standardní software, to znamená train controller, kterým ovládáme veškerá kolejiště nejen v Praze, ale i teď nově tady ve Vídni. Pro návštěvníky jsme tady udělali jednu rozdílovou věc. V Praze ten velín je v podstatě pro běžné návštěvníky neviditelný, tady jsme do něj udělali okno, to znamená návštěvníci se mohou podívat, jak tady chlapi s tím provozem, ať už pozitivně nebo negativně bojují. Za velínem se pak nachází první technická místnost k dobíjení autíček a řízení střídání dne a noci. Plus samozřejmě veškeré další nezbytně nutné kabeláže, které pro ovládání toho kolejiště jsou potřeba. Samozřejmě stejně tak jako v Praze tu volnou plochu, protože objekt logicky máme postavený pro celé zmenšené Rakousko, tak využíváme pro doplňkové atrakce. Tady jsme využili zkušeností, kdy jsme spustili loni na podzim vlastně i v Pražském království RC modely, terénní vozy, lodě a máme tady jednu malou pěknou ponorku v akvárku na dálkové ovládání.
Stejně jako v Praze je atrakce ve Vídni ve 2 patrech nebo ve 2 podlažích, symetricky obráceně. To znamená, v Praze je v -2. patře hlavní kolejiště a v -1. patře jsou doplňkové atrakce, tak tady máme v přízemí logický obchod, ale zároveň vedle toho i první kokpit tramvaje, zatím teda nikoli funkční, protože ještě z Vídně díky covid situaci se nepodařilo natočit vídeňské tratě, ale bude samozřejmě plně funkční podobně jako pražská T3. Tohle je teda vídeňská E1, to je první kokpit. S rakouskými dráhami už jednáme o lokomotivě, takže předpokládám, že druhým kokpitem, který bude následovat, bude kokpit lokomotivy a stejně tak jako v Praze chceme přidat ještě i autobus a metro. Prostě je toho v Rakouském království železnic opravdu mnoho, jak napovídají i tyto záběry. Zatím je zprovozněno kolejiště na zhruba 200 metrech čtverečních s tím, že cílový stav bude 1000 metrů čtverečních a nepůjde jen o zábavu, ale také o vzdělávání dětí i dospělých na téma, jak se správně chovat v dopravních prostředcích i mimo ně a posilování respektu k ostatním účastníkům silničního i kolejového provozu. Líbí se vám rakouský klon Českého království železnic? Dívejte se na nás až do konce, protože máte šanci získat volné vstupy jak do Českého, tak i do Rakouského království železnic. Je tu krátký přehled událostí na železnici. Správa železnic zavedla po červencové sérii srážek vlaků na tratích se zjednodušeným způsobem řízení dopravy dle předpisu D3 balíček opatření ke zvýšení bezpečnosti provozu. Hlavním pilířem těchto opatření, které začaly platit od 15. srpna, je ohlašovací povinnost jednotným systémem vždy a všude. Všechny vlaky tak budou mít vždy a bez výjimky ve všech dopravnách nařízenou ohlašovací povinnost, tedy komunikace strojvedoucího s dirigujícím dispečerem řídícím dopravu. Strojvedoucí vlaku budou smět odjet z dané dopravny až po obdržení povolení k jízdě do následující dopravny. Dopravny jsou nádraží na tratích se zjednodušeným řízením dopravy, ve kterých je možné křižování protijedoucích vlaků či dostižení vlaků stejného směru a která nejsou obsazena personálem řízení provozu. Dosud byly ohlašovací povinnosti nařizovány jen v dopravnách a vlakům, které byly nezbytné z hlediska řízení dopravy. Ostatní dopravny mohly být projížděny bez ohlášení. A chystají se další opatření, jako například odebírání licencí strojvedoucím za opakované hrubé chyby. Slavnostní prorážkou byla v polovině srpna dokončena ražba 840 metrů dlouhého železničního tunelu Mezno, který je součástí modernizace tratě Sudoměřice-Votice. Tunel byl ražen takzvanou novou rakouskou metodou, která spočívá v mechanickém rozpojování horniny a následným jištěním primárním ostěním. Díky tunelu Mezno a o 200 metrů kratšímu tunelu Deboreč bude trať mezi Prahou a Táborem o 2 km kratší. Zvýší se rychlost vlaku na 160 km za hodinu a jízdní doby expresu se zkrátí na hodinu. To proražení, i když to vypadá, že to je takový jako nic, tak se to prorazí. Opravdu ta stavba Sudoměřice-Votice je úžasná. Je to téměř 20 km trati. Trošku jsem vždycky žádlil na ŘSD, že si jede novou stopou a my tentokrát to děláme už také tak, čili je to i fajn pro ten provoz jako takový, že neomezujeme na té trati, která v současné době je a samozřejmě už je morálně i technicky zastarala. Do značné míry vlastně to koresponduje s skvělou prací Správy železnic, nejenom tedy na 4. železničním koridoru, ale aby řekl celkově dneska Správy železnice daří investovat, daří se jí dokončovat projekty, daří se jim to dokončovat v čase. Ten 4. koridor, myslím, je ukázkou toho, co nás bude čekat v budoucnosti. Je to supermoderní, krásná trať, minimum 160, možná to bude až na 200 km v hodině. Správa železnic slavnostně předala do užívání kompletně zrekonstruovanou stanici Letohrad. Práce zde probíhaly od loňského března, přičemž přinesly vyšší kapacitu dopravní cesty a současně snížení hluku od projíždějících vlaků. Rychlost v hlavních dopravních kolejích byla zvýšena na 80 km za hodinu. Cestujícím začalo sloužit nové bezbariérové nástupiště a pod celým nádražím byl vybudován podchod. Stanice získala rovněž nový kamerový a informační systém. Rekonstruováno bylo i 5 přilehlých železničních přejezdů.
3/4 roku trvala oprava legendární motorové lokomotivy T426 003 z kořenovské zubašky, které všichni přezdívají Rakušanka. I když dílnami v kladenské dopravní a strojní prošly opravami už desítky lokomotiv, Rakušanka prý byla nejsložitější. Rekonstrukce obnášela poměrně dost práce, protože k této lokomotivě nejsou absolutně žádný doklady, není k tomu výrobní dokumentace, není k tomu opravářská dokumentace. My jsme si všechno vyráběli na koleni, přeměřovali tak, jak prostě umíme a víceméně jsme museli vyspovídat dosud žijící pamětníky, kteří třeba s tou lokomotivou v 80. letech jezdili a podobně. Kompletně bylo zrekonstruováno také stanoviště strojvedoucího, lokomotiva se dočkala nového laku a opomenout nemůžeme nejkomplikovanější část oprav, a to byl motor. Původní totiž míří k likvidaci. Kluci ze zubačky sehnali další 2 náhradní z Rakouska, ty se přivezli, udělali se kompletní prohlídky a bylo zvoleno, z kterého motoru se jako ze základu bude pokračovat. Po opravě Rakušanky se kladenská dopravní a strojní pustila s dalšími partnery do opravy Sergeje 781 592, kterého chce uvést do provozu příští rok na podzim. A teď si prozradíme výherce trik magazínu Pozor vlak. Holka moje, co jsi mi to udělala? Co děláš na kolejích? Já to vůbec nechápu. Mami, promiň mi to, já jenom jsem si to chtěla zkrátit. Vůbec mě nenapadlo, co se může stát. Ten vlak jsem přijíždět neviděla. Strašně mě to mrzí. Teď jsi tak mladinká. Jak mám s tímhle žít? Ježiši, já jsem tak blbá. Co jsem to provedla? Mami, já nechci umřít. Prosím tě, pomoz mi. Železnice byla od svého počátku plná příkazů, zákazů, nařízení a byla nutnost dát cestující veřejnosti tyto zákazy a příkazy vědět. Tak vzniklo mnoho oběžníků, papírových výnosů, ale samozřejmě i cedulí, cedulek, nápisů. Já se na to dívám tak, že na železnici byl řád a pořádek. A na všecko byly nařízení, předpisy, vyhlášky a nějaký takový ty místní zdůraznění, co se smí, co se nesmí a naopak zase, co se musí. Tuto reportáž jste si vymysleli vy, diváci magazínu Pozor vlak. Když jsme totiž na našem facebookovém profilu začali zveřejňovat různé drážní tabulky a cedule, které jsme potkávali při natáčení, řada z vás nám psala, a proč o tom neuděláte reportáž? Vyrazili jsme tedy do lampárny Štifterova Pošumavského železničního spolku Vimperk a také do muzea železničních drezin v Čachrově, kde mají stovky drážních tabulek a cedulí. Z materiálů bylo používáno vlastně vše dostupné, takže dřevěné tabulky, kovové, později litina, přešli jsme přes plasty po současnost, kdy vlastně většina je tištěná na papír. Teď ten poslední úlovek byl, tady kolega z Klatov mě přivez, tadyhleto pozor, ložná míra překročená, opatrně posunujte. Jo? Takže to jsou takový, občas vždycky někdo něco přinese a něco mi dá, nebo s někým to směním. Různě byly používány nápisy. Všimněte si vlastně změn, kdy cedule byla původně bíločerná,
přešla přes modro-žlutou a obnovil se vlastně původní nátěr bílo-černý. No tak tady vidíte ceduly nadslečny strojních topičů nebo kancelář vozební stanice z první republiky a vlastně těsně po válce, čili v té kanceláři se přidělovaly vozební výkony. Tady je ukázka, jak tiskařský šotek zaúřadoval i na železnici, takže neexistující zastávka na směrové tabuli, kdy je označena jako Strunkovice u Blatné. Máme dvoje Strunkovice tady na Šumavě, jedny jsou nad Volínkou, druhé jsou nad Blanicí, bohužel u Blatné žádné nemáme. Tady mám ještě terče nebo cedule z lokomotiv, které každá ta lokomotiva si vozila sebou a pokud odjížděla z depa na výkon, tak na tom místě zůstala tato cedule, nebo respektive tento terč a ta kolej nebyla obsazena jiným strojem, pouze tímto, který se tam mohl potom vrátit po výkonu. Ohledně jazykových variací samozřejmě máme tady nápisy česko-německé, obráceně německo-české. Ten nápis česko-německý svědčí o době vzniku, je to první republika, kdy základním úředním jazykem byla čeština. Obráceně u německo-českého nápisu, tam je úředním jazykem němčina a je to období mezi lety 1938 až 1945. Pak tady máme pár takových zvláštních cedulek. Toto jsou cedulky nebo respektive tabulky ze špičáku, kdy v té době jezdili mnohé vlaky, dokonce i takzvaný sněhulák. No a samozřejmě lidi neměli kam si odkládat lyže, takže dráha zařídila to, tady je nesmíš odložit, tam je musíš dát a podobně. Cedule a označení byly potřeba například i na klíčích, takže pokud si chcete stěžovat, můžete přijít a půjčíme vám klíče od lampárny. Pokud jsme potřebovali upozornit veřejnost na příjezd vlaku na přejezdu, sloužila nám tabulka pozor na vlak. Pokud bylo větší nebezpečí, upozornili jsme dvojnásobnou pozornost. Jednou z rarit naší sbírky tabulí a cedulí je informace pro cestující o odjezdech a příjezdech vlaků, která se nám dochovala, provedl železniční zaměstnanec Josef Vokurka v roce 1947. Samostatnou kapitolou jsou pak tabulky z hnacích vozidel. Pan Václav Zahrádka má ve své sbírce neuvěřitelných 763 kusů. Původně byly odlévané z bronzu, po válce přišel levnější smalt, pak se opět začaly odlévat, ale z hliníku a dnes se běžně používají samolepky. Z těch takových nejstarších a pro mě osobně nejdůležitějších, tak je to tady ta 375 028, to je Horboun. Jo, potom vedle hned ta 467 005, to je Elektrika. To potom z těch novějších, jo, tak to můžou být, tady když to vemete na ten záběr, tak to jsou táhle třeba 498 022, pak je tam 413 004 a tadyhle z těch smaltovaných, to si vážím, tadyhle toho motoráčku M112 002. Třeba ty sergejácký čísla, tak těch tady mám někde kolem 200, že jo, některý mám všechny 4, některý mám 2, 3, takže pak se s tím dá jako nekšeftovat. Zásadně to neprodávám, to neexistuje, jo, že bych něco prodal, ale směnit to. Hodiny by se dalo mluvit o dalších a dalších drážních cedulkách a tabulkách a také o tom, jak lze i dnes najít podobné skvosty, jako tento kousek z doby CK Rakousko-Uhersko. Máte doma také zajímavé tabulky či cedulky z drážního prostředí? Pochlubte se na Facebooku Pozor vlak, kde jsme právě přidali na toto téma příspěvek. Ahoj všem! Dnešní legendy budou o neúnavných šestinápravových dříčích, kteří až do 90. let patřili ke všednímu koloritu všech stejnosměrně elektrizovaných hlavních tratí. Snad žádná jiná lokomotivní řada toho na háku neodvozila tolik, jako právě šestikoláci řady 182, neboli postaru E669-2.
Stroje řady 182 jsou druhým ze 3 typů mohutných nákladních elektrických lokomotiv, vycházejících ze dvojice vyrobených prototypů Albatrosů, původní řady E698-0, o kterých jste už v legendách slyšeli. Albatrosy byly vyrobeny v roce 1958. V letech 1961 a 62 je následovalo celkem 150 sériových šestikoláků řady E669-1 a na jejich výrobu navázaly právě dnešní 182. Těch bylo pod původním označením E669-2 v letech 1963 až 65 vyrobeno celkem 168 kusů. Změny mezi jedničkovými a dvojkovými šestikoláky byly spíše kosmetické. Řada 182 má kvůli snížení opotřebení traťového svršku o 20 cm kratší rozvor podvozku a je o necelých 5 tun lehčí. Na první pohled byly obě řady rozlišitelné odlišným provedením střešních žaluzí. Výraznější rozdíl je ale patrný mezi starší a novější sérií strojů řady 182. Zatímco lokomotivy do čísla 103 měly pouze jedny vstupní dveře do každé kabiny, pozdější lokomotivy už měly do každé z kabin dveře z obou stran. Šestikolák je šestinápravou elektrickou lokomotivou na stejnosměrný proud o napětí 3000 V. Má skříňové uspořádání se 2 koncovými kabinami obsluhy a strojovnou mezi nimi. Služební hmotnost lokomotivy je 120 tun, nejvyšší rychlost 90 km za hodinu a výkon 2790 kW. Starší vyrobené kusy mají celkovou délku 18,8 metrů, lokomotivy od čísla 104 jsou o 14 cm delší. V každé z kabin lokomotivy můžeme najít řídící pult, který je u standardních lokomotiv vybaven volantem řídícího kontroléru s 42 jízdními stupni. Pouze tato lokomotiva je tak trošku high-tech, a jízdní stupně se zadávají pomocí řídící páky. Ve strojovně můžeme kromě ventilátorů chlazení trakčních motorů, kompresorů a odporníků najít především elektrické přístroje hlavního obvodu lokomotivy, hlavní kontrolér, směrový přepínač, bloky ochran, šuntovací kontrolér a další prvky. Lokomotiva je prostřednictvím sekundárního vypružení uložena na dvojici třínápravových podvozků. To sekundární vypružení původně zajišťovaly listové pružnice, ovšem během provozu byly u většiny lokomotiv nahrazeny právě válcovými pružinami. Primární vypružení mezi podvozkovým rámem a nápravou zajišťují listové pružnice, doplněné na obou koncích o válcové pružiny. Jak už bylo řečeno, výroba dvojkových šestikoláků proběhla v letech 1963 až 65. Všechny tyto stroje byly dodány do moravských a slovenských dep Olomouc, Ostrava, Žilina, Spišská Nová Ves, Košice a Černá nad Tisou. V roce 1988 byly tyto lokomotivy přeznačeny na novou řadu 182, jejich působiště se ale nezměnila. Na výkonech obou zmiňovaných moravských dep vozily nákladní vlaky společně se stroji starší řady 181. Na Slovensku naopak sekundovaly novější řadě 183, která byla poslední vývojovou variantou klasických šestikoláků ze Škodovky. S poklesem výkonu v nákladní dopravě v průběhu 90. let začali být šestikoláci postupně vyřazováni z provozu a z části i šrotování. Protože ale šlo o spolehlivé a jednoduché lokomotivy, řada z nich našla své další uplatnění v Polsku, kde jich několik desítek jezdí dodnes. Za posledními tuzemskými šestikoláky řady 182 jsme se dnes vypravili do střediska oprav kolejových vozidel ČD Carga v Ostravě, kde jsme si natočili lehce atypickou lokomotivu 182 038. Charakter železničního provozu vyžaduje, aby se kolejová vozidla i další železniční zařízení zkoušela za jízdy. Protože zkušební jízdy nesmějí narušit pravidelnou dopravu, začaly vznikat zvláštní zkušební trati. Nejdokonalejší z nich jsou takzvané zkušební okruhy,
tvořené železniční tratí uzavřeného geometrického tvaru. Takovou výjimečnou experimentální základnou pro zkoušky železničních kolejových vozidel je Československý železniční zkušební okruh Výzkumného ústavu železničního. Je to první zařízení tohoto druhu na světě s nejpoužívanějším rozchodem 1435 mm. Stavbu velkého železničního zkušebního okruhu u středočeských Cerhenic jsme v Pozor vlak už viděli. Byl slavnostně otevřen v červnu 1963 a elektrizován v roce 1965. Malý okruh byl otevřen v květnu 1971. V témže roce vznikl také Výzkumný ústav železniční. Cerhenický okruh již není jediným v Evropě, ale i tak je plně vytížen zkouškami technologií mnoha světových výrobců. Železniční zkušební okruh tvoří především dvě zkušební trati. Delší z nich, velký zkušební okruh, měří 13 276,6 metru. Kratší, malý zkušební okruh, měří 3951 metr. K tomu pochopitelně patří i nezbytná zařízení pro zajištění zkoušek. Kromě toho je k dispozici mobilní technické vybavení měřícími vozy. Například měřící vůz pro brzdové zkoušky, dynamometrický měřící vůz, vůz pro dynamická měření a registraci mechanických veličin, měřící vůz elektrické trakce pro obě proudové soustavy a podobně. Dynamometrický vůz využívali Československé státní dráhy od roku 1926. Původní zařízení švýcarské firmy Amsler sloužilo postupně ve 3 vozech až do roku 1992. Vůz slouží k měření trakčních a brzdových charakteristik, především tažné síly na háku a tlačné síly na náraznících. Železniční zkušební okruh slouží k nejrůznějším zkouškám hnacích a tažených kolejových vozidel i dalších druhů železniční techniky nejen pro domácí, ale také pro zahraniční odběratele. Od zahájení provozu v roce 1963 jej využila Organizace železničních správ socialistických zemí OSŽD, Mezinárodní unie železniční UIC a její úřad ORE. V rámci všestranné spolupráce využívají okruh sovětské, polské, německé, maďarské a bulharské železnice. Z ostatních například francouzské železnice SNCF, jugoslávské, švédské, britské a mnoho dalších železnic. Vidíme zkoušky prototypu škodovácké elektrické lokomotivy pro osobní vlaky, dodávané do Sovětského svazu v 80. letech jako řada ČS8. Prototyp byl vyroben v roce 1983. Zmíněný výzkumný a zkušební úřad Mezinárodní železniční unie ORE se sídlem v Utrechtu. Později se přejmenoval na ERI, European Rail Research Institute. Dnes je minulostí a žije v označení profilu železničních dvojkolí UICOR. Na velkém zkušebním okruhu probíhají například zkoušky trakční, chodové, spotřební, hlukové, brzdové, a to jak zkoušky kolejových vozidel jako celku, tak i jejich jednotlivých zařízení. Chodové zkoušky jsou zkouškami pojezdových částí kolejových vozidel a všeobecné spolupráce vozidla s kolejí. Jde zejména o výzkum prevence proti vykolejení, ovliv kmitů na jednotlivá zařízení a části vozidel, ovliv kmitů na člověka a podobně. Trakční zkoušky slouží k ověření trakčních vlastností hnacích vozidel, například tažné síly v závislosti na rychlosti. Trakční zkoušky můžeme spojit se zkouškami spotřeby paliva nebo elektrické energie. Brzdové zkoušky sledují v činnosti brzdovou výstroj kolejových vozidel. Zkoumají problematiku brzdícího účinku vozidel i vlaků, včetně součinnosti různých druhů brzdového zařízení.
Zkoušky elektrických hnacích vozidel ověřují základní trakční parametry a charakteristiky, systémy regulace i návaznosti na pevná trakční zařízení. Dále lze zkoumat energetické charakteristiky, například účinnost jednotlivých zařízení a podobně. A mohli bychom vyjmenovat ještě řadu dalších zkoušek, které provádějí domácí i zahraniční odběratelé ve spolupráci s Výzkumným ústavem železničním na Velkém okruhu. Malý zkušební okruh slouží především k dlouhodobým zkouškám životnosti konstrukčních částí železničního svršku. Zkoušely se tady různé druhy francouzských kolejnic, netradiční železniční svršky z Velké Británie, Holandska, Německé spolkové republiky a podobně. Že tu probíhají také zkoušky železničních kolejových vozidel, je samozřejmé. Železniční zkušební okruh Výzkumného ústavu železničního přispívá k výraznému urychlení výzkumné a vývojové práce i k její nové kvalitě. Přispívá k modernizaci železničního provozu. Je místem, kde se scházejí železniční odborníci nejen z Československa, ale také z řady zemí Evropy a světa. V pořadu jste viděli také prototypy lokomotiv, které sloužily na zkušebním okruhu. O nich se více dozvíte v rubrice Legendy. Rozsáhlá výstavba výzkumné základny v Cerhenicích proběhla ještě v 80. 90. letech 20. století. Po roce 2000 došlo k její významné modernizaci. Dnes je zkušební okruh součástí dceřiné firmy Českých drah Výzkumný ústav železniční. Příště se podíváme na problematiku jízd vlaků na trati s autoblokem. Proč vám ukazujeme požár? Ale kdeže? To je jen kanadská dieselová lokomotiva při těžké práci. Tak mám pocit, že při zarážce asi někteří ekologové docela zaplakali, ale i taková je železnice. No nic, máme pro vás soutěž. Ptáme se na otázku, v jakém městě a přesně na jakém místě se nachází Rakouské království železnic. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. září 2020. A o co hrajeme? Pro 3 z vás máme připraveny 2 volné vstupy jak do Českého, tak do Rakouského království železnic. Mějte se krásně a železnici zdar! Ptáme se na otázku, v jakém městě a přesně na jakém místě se nachází Rakouské království železnic. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na... Pardon. Tak na mě? A můžeš. Co jsem to chtěl říct? A co pro vás máme nachystáno jako cenu? 3 pro 3 z vás, 2 volné vstupy. Pro 3 z vás 2 volné vstupy. 1, 2, 3. Kdo sem nepatří? Příště se podíváme na problematiku jízd vlaků na trati s autoblokem. Já myslím, že dobrý.